V Dolních Břežanech bylo slavnostně otevřeno inovační centrum na nejmodernější technologie v oblasti 3D tisku. Pásku přijela přestřihnout také hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková. Jsem za to moc ráda, protože aplikovat vědu a výzkum právě do praxe, opravdu do výrobků a do běžného využití je strašně důležité a ten transfer vlastně vědomostí a vědy a výzkumu se podporovat musí. Já jsem nesmírně ráda, že takovéhle centrum vzniklo právě ve Středočeském kraji. Jsem na to opravdu hrdá. Vědě a výzkumu se tady velmi daří a daří se tady firmám a opravdu je to velká práce celé řady aktérů, včetně našeho Středočeského inovačního centra. My tady na obci máme nějaké priority, čeho chceme dosáhnout, a jednou z těch priorit je mimo jiné to, že dbáme na veřejný prostor, aby byl co nejkvalitnější. A právě tato budova nádherně přispívá k tomu, že tady to nádvoří bude krásně po té urbanistické stránce uzavřený, vzniká nádherný prostor. A dbáme i na to, aby tady vznikly objekty vysoké architektonické hodnoty. A jsme přesvědčeni, že tato budova opravdu má velkou architektonickou hodnotu, takže jsme nadšení. Centrum plné nejmodernějších technologií z oblasti 3D tisku prohloubí propojení vědy a průmyslu a bude sloužit jako unikátní prostor, ve kterém si české podniky budou moci vyzkoušet zařízení v praxi a ověřit si, zda a jaký přínos mohou mít pro jejich firmu. Já si pamatuju, že jsme tady stáli před necelým rokem, kdy ta stavba vlastně začínala, a myslím si, že všichni, kdo se na tom podíleli, tak je to stálo spoustu práce a úsilí za rok vystavět dům nebo takto velkou infrastrukturu a vybavit ji technologiemi, to je, bych řekl, úctyhodný čin, a proto si myslím, že je dneska dobré ho oslavit. Brain for Industry vzniklo se strategickým cílem podporovat český průmysl, pomáhat malým a středním podnikům s přechodem k digitalizačním technologiím, aplikacím využívající algoritmy umělé inteligence, zaváděním aditivních technologií kovů a plastů a dalších výrobních laserových technologií v každodenních procesech. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.